Takže čau lidi, já vás zdravím tady a vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude tak trošku nějakých spinnerek, které tady mám, takže začneme hned, nebude to nějak okecávat a začneme od toho takového nejhoršího. Takže ten vypadá nějak takhle zlatý, koupil jsem si ho protože takhle zlatý, líbilo se mi to docela a navíc můžete tam takhle strčit prst a můžete si ho takhle nést. Já myslím si, že třeba takhle, jakože takhle to vypadá, takhle a takhle. Chápete? Takže ukážu vám to tady takhle na sluníčku. Takže doufám to, že si koupíte taky takovýhle spinnery, protože jsou úplně libový. No nic, my se přesuneme na druhý spinner a jdeme na další spinner, já nevím po jaký mám šáhnout. A vezmeme třeba tady tenhle, já jsem si taky před chvilkou koupil. Točí se to samozřejmě. Je úplně stejný jako všechny spinnery. Ano, stojí. Je úplně normální. Je akorát, že je takovýhle americký. Tady tenhle zlatý jsem koupil v minimarketu za 70 korun, což je v Trojanovce tady. Ten jsem koupil za 110 v Trojanovce. Přesuneme se k dalšímu spinneru a ten je takhle barevný. Je barevný, protože jsem se ho tady takhle i ráno nabarvil, takhle. Jo, oranžovou. No a taky je barevný z toho důvodu, protože vidíte ty okraje a tady tohle. Točí se samozřejmě úplně stejně jako všechny jiný. Jo, točí se všechny. Točí se jak všechny jiný. A tady mám normálně duhu, tady takhle na té kameře mám duhu. Tady takhle mám duhu. No nic, každopádně přesuneme si k dalšímu spinneru. Tenhle jsem koupil taky v minimarketu za... Počkej, ten jsem koupil v hračkárně. Za 150 korun. A teď se přesouváme ke spinneru, který stojí dokonce a je úplně výborný. Takže jdeme na něj. Jo, máme ho tady! Je to on! Ten bordel tady. Je to velký, je to jak kytka nějaká. Je to prostě nějaká kytka a lidi, ten spinner stojí. Ten spinner prostě stojí. To je prostě libec. Tak nic. No, vidíte to? Krásně stojí. Se to líbí. Musíme dát všechny 4 na sebe. Tak, ne. Nepadej, kamarád můj. Takže, teď ten roztočím. Jsou tam 2. Jsou tam 2. Jsou tam 3. A, pojď ještě ten 4. Jsou tam 4 spinnery! Každopádně, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte určitě like. Budu rád za každý sdílení, za každý odběr, za každý like a za každý dobrý komentář, který mi napíšete dolů pod videem. Pokud chcete další sérii nebo sérii v takovýchhle spinnerech, tak určitě napište dolů do komentářů. A já se s váma loučím a čau. Já si myslím, že je konec. Na něj. Tak jo, já se s váma loučím. A čusínek, busínek. Mini. Čau.